Vítám vás u pokračování tutoriálu o webovém frameworku Bobril. Moje jméno je Tomáš Růd a jsem team leader a software developer ve společnosti Quadient. Dnes si ukážeme, jak s pomocí webového frameworku Bobix vytvořit jednoduchou to-do aplikaci. Jako základ využijeme kód, který jsme si napsali v minulém díle našeho tutoriálu. Při vytváření aplikace si nejprve vytvoříme potřebné komponenty a následně si připravíme layout. Naše aplikace se bude skládat z formuláře, kde bude textbox a tlačítko pro vložení nové položky a ze seznamu tutůček, kde bude možné jednotlivé položky označit jako dokončené nebo je smazat. Začněme tedy s přípravou komponent. Jak vytvářet komponenty jsme si ukázali v minulém díle našeho tutoriálu, takže se tím nyní nebudeme příliš zdržovat a přejdeme tedy k vytvoření. Začneme textboxem. Připravíme si interface pro data textboxu. Kde budeme chtít nastavovat aktuální hodnotu textboxu a callback pro změnu. Tyto data použijeme v kontextu. A dále jako první generický parametr komponenty. A kontext můžeme použít ve funkci render. A ve funkci render řekneme, že chceme vytvořit drobná chyba. Chceme vytvořit input. Ten input bude mít atributy. Atribut type, který bude říkat, že se jedná o input text. A atribut hodnota, kam budeme z dat přidávat aktuální hodnotu. A dále si nastavíme funkci onChange, která opět má kontext a novou hodnotu. V této funkci zavoláme přidaný onChange callback z dat s novou hodnotou. Nakonec řekneme, že jsme událost ošetřili. Opět mi chybí čárka. Tímto máme připravenou komponentu pro náš textbox. Stejným způsobem si připravíme komponentu pro checkbox. Takže naimportujeme Bobril. Připravíme si
Interface pro data. Je tentokrát hodnota bude boolean. A dále bude mít onChange callback. Dále kontext. Checkbox kontext. 5 dědí z BI model kontext, který obsahuje naše iCheckbox data. No a samotnou komponentu. Opět se bude jednat o input. Ale tentokrát to bude typu checkbox. A opět budeme předávat hodnotu z dat. A stejně jako v předchozím případě v onChange metodě která dostává novou hodnotu, si zavoláme náš přidaný callback z dat. A řekneme, že jsme ošetřili událost. Tak a nyní máme připravenou i komponentu pro checkbox. Nyní můžeme pokračovat s přípravou layoutu. Čili vytvoříme si složku pro naši to-do aplikaci a v ní začneme nejprve s přípravou formuláře. Formulář bude opět mobilová komponenta. Jejímž obsahem bude náš textbox a button, čili kořenový div, do kterého si přidáme textbox. Jehož hodnota bude prozatím test a onChange bude jednoduchý callback, který nic nedělá. A náš požadovaný button pro přidávání. Jeho titulek bude add a na onclick se zatím stále nic dít nebude. Tím máme připravený jednoduchý layout našeho formuláře. Budeme pokračovat layoutem listu.
Zde budeme chtít vypsat jednotlivé položky seznamu jako řádky, čili jako obsah. Použijeme opět kořenový div a v něm si budeme chtít nějaké pole tudůček, prozatím prázdné pole, přemapovat. Na řádky. Kdy na každém řádku bude náš checkbox. Check zatím necháme na true, na tvrdo. A on change nebude nic dělat. Drobná chyba. Dále budeme mít div se samotnou hodnotou a tlačítko pro remove. Pro onclick opět nebude prozatím nic dělat. Tak, tím máme připravenou část se seznamem a nyní můžeme připravit samotnou to-do stránku. Tato stránka se opět bude skládat z dílčích komponent. Na prvním místě si připravíme hardwickový tag s nadpisem to do. Pod něj přidáme náš formulář. Pod něj náš list. Tím máme layout naší to-do stránky připravený a můžeme ho použít v naší hlavní stránce. Čili z hlavní stránky odstraníme předchozí counter. Necháme zde pouze jednoduchý render. A v něm bude nadpis Hello Mobile a naše to-do aplikace. Nyní můžeme aplikaci zbuildit a podívat se v browseru na výsledek. Tak, upravíme example.
samostatné závorky. Tak, nyní vidíme, že jednotlivé řádky nejsou tak, jak bychom si představovali. Ideálně bychom všechno chtěli vidět v jednom řádku s odsazením. Tudíž ještě musíme lehce upravit náš seznam. Vytvoříme si styl, který zajistí, že všechny části položky budou v jednom řádku. Čili připravíme pro položku odsazení. Nastavíme pevnou šířku a zobrazíme jako inline block. Vytvořený styl můžeme použít díky TSX přímo u jednotlivých tagů. Čili aktuálně to použijeme u našeho tudučka. Nyní již máme jednotlivé řádky zarovnané. A nyní si připravíme samotnou logiku naší to-do aplikace. Čili nejprve si vytvoříme interface pro naše jednotlivé tudučko. V našem tudučku nás bude zajímat jeho nadpis, což bude string, a zda je hotový. Pro ukládání tuduček si vytvoříme store. Tento store bude obsahovat aktuální hodnotu našeho textboxu a seznam tuduček. Ten necháme privátní, aby nebylo možné měnit celé pole, ale jenom do něj vkládat a odebírat. V našem storu si můžeme vytvořit i pomocné metody, jako například getter isValueEmpty, který bude říkat, jestli v naší hodnotě něco je. Dále si vytvoříme metodu pro přidávání. Tato metoda nebude nic provádět ve chvíli, když máme prázdnou hodnotu. Jinak nám do našeho pole items přidá na první místo položku, která nebude dokončená, a její title bude naše aktuální hodnota textboxu. Textbox následně vymažeme. Dále v naší to-do aplikaci budeme chtít položky mazat, to znamená, že si uděláme funkci remove, která bude mazat položku na daném indexu. A metodu, která bude měnit stav položky na daném indexu na novou hodnotu.
Nyní mám připravený store, který si můžu zinstanciovat a exportovat. A takto vytvořený store dále použiji v našem formuláři, který nyní bude novou hodnotu ukládat do naší current value. A při kliknutí na tlačítko zavolá metodu add. Dále použijeme náš store v listu. Čili mapovat nebudeme prázdné pole, ale naše uložené položky. Hodnota v checkboxu bude item expression item.completed. Nová hodnota completed provede zavolání set completed na daném indexu s novou hodnotou a onklik na remove bude provádět smazání na daném indexu. No a nakonec zobrazíme samotnou to-do položku. Tak, to je chyba, musí být expression. Tak, v kódu máme evidentně chybu. Chybu máme zde, že nemáme inicializované pole. A ještě nám chybí jedna věc, a to je ve formuláři napojení hodnoty. Tak a nyní máme aplikaci napojenou na jednotlivá data a na jednotlivé metody, ale zatím stále nic nedělá. Jak víme z předchozího tutoriálu, po změně dat je vždy nutné zavolat binvalidate. Tady bychom ho museli volat na několika místech. K tomu, abychom takovéto duplicitě předešli, slouží framework, který se jmenuje Bobix. Bobix využívá tzv. Observer pattern. To je pattern, kdy se k takzvaným observable objektům, v našem případě store a jeho property, registrují jednotlivé observery, což jsou v našem případě komponenty v Obrilu. Pokud je property storeu označená jako observable použita v renderu komponenty, je kontext této komponenty potom automaticky zaregistrován jako observer této property. To znamená, že pokud v jakémkoliv renderu použijete observable property, pak Bobix bude hlídat změnu její hodnoty a v případě takové změny automaticky zavolá binvalidate místo vás s příslušným kontextem. Pojďme si to tedy ukázat prakticky. Do projektu si přidáme framework Bobix. Znovu si spustíme mobile build. A do našeho storeu si naimportujeme funkci observable z balíčku Bobix. Funkce observable může být použita jako tzv. Dekorátor, kterým jsme schopni přidat jednotlivým property příznak, že jsou observable. V našem případě budeme mít observable current value a seznam položek.
Touto jednoduchou úpravou jsme zajistili vše potřebné a nyní naše aplikace již bude fungovat. Dekorace observable objektů funguje rekurzivně. To znamená, že u objektu, který je označený jako observable, projde jako stromeček všechny jeho properties a i ty následně sleduje jako observable. Rekurze se zastaví pouze o property, jejíž hodnota je objekt, který má nadefinovaný prototype. To znamená, že pokud bychom například naší item nedefinovali jako interface, ale jako klásu a vytvářeli bychom ji jako klásu, tak bychom uvnitř itemu museli nastavit opět jednotlivé observable dekorátory. Rekurze v některých případech není žádoucí, proto nám observable umožňuje provádět i optimalizace. První optimalizací je využití varianty shallow, která způsobí, že obsah jednotlivých položek tohoto pole nebude sledován jako observable. Zastaví se na shallow levelu tohoto pole. Další možností, jak změnit observable, je využití ref, kdy sledování neprovádí žádnou rekurzi do daného objektu, hlídá se pouze změna samotné reference, což znamená v našem případě, že by se sledovalo pouze nastavení nového pole do property items. To ale není v našem případě žádoucí. Tím jsme se dostali ke konci dnešního dílu tutoriálu o Bobrilu. V něm jsme si ukázali, jak velice jednoduše pomocí Bopixu vytvořit tuto aplikaci, kdy bylo potřeba pouze nadefinovat jednoduchý layout a následně store obsahující logiku, která se skládá z jednoduchých funkcí. Kód k této aplikaci si můžete stáhnout na adrese uvedené v popisu k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost a těším se na shledanou příštího dílu našeho tutoriálu o Bobrilu.